Ahoj, já jsem Libor u moje herce a chci vám ukázat moji srdcovou záležitost a to je vrtulník VL Toys V911. Tohle video jako jsem se na něj moc těšil, protože opravdu V911 bych rád vám předvedl v tom nejlepším světle, protože tenhle model už prodáváme 2-3 roky. Normálně bych vám takhle starý model nedoporučoval, protože většinou se vývojově už to někam posune. Ale V911 hodně předběhla dobu a je to úplně báječný stroj, jo, za cenu nějakých 17 stovek, kolem 17 stovek až do 2000 můžete mít superový model, se kterým se budete skvěle bavit a dlouho. Neomrzí vás to, protože je pořád sám se co učit a pořád jak blbnout. Náhradní díly nebo model se jakoby nepoškozuje téměř vůbec. Minimální jsou tam spotřeby náhradních dílů. A to si jen tak nevymýšlím, jakože bych to vařil z voleje, ale opravdu na ty roky nám to potvrdili, že V911 prostě je úplně skvělá. Každý nám to chválí. Takže, dělá se ve dvou verzích a v několika barevných provedeních. Tohle je ta původní stará právě 911. Já ji tady mám v bílo-červené barvě. Ještě mnohem oblíbenější je takhle ta černo-oranžová a pak je ještě modro-bílá. Takže tohle je ta jedna verze s takovouhle vysílačkou. To si jako předvedeme. Nová verze, vlastně tam toho moc nevylepšili, jak říkám, nebylo co. V nové verzi dali vysílačku jakože lepší, ale co na takové vysílačce chcete vylepšovat? Prostě beru to tak, že tam je vysílačka podobně funkční jako tady ta. Takže je tam jiná vysílačka. Jestli je lepší, to je spíš otázka takového marketingového tahu, ale tady vám prostě bude stačit vyhovovat. Na modelu v podstatě vylepšili, pokud vím, jednu jedinou věc, a to je takový úchyt baterie, ale to není tak podstatný. Jo? Takže, ale zeleno-černá musím říct, že je celkem elegantní. Oranžovo-černá je ještě elegantnější. Takže tohle je ta nová verze, ale my si předvedeme tu starou verzi. Takže v balení dostanete tam samozřejmě model, dostanete vysílačku bez baterek. Baterie si musíte dodat, je tam 6 tuškových baterií. Tak já je tam zrovna nasoukám. Tak, vysílačka je na frekvenci 2,4 GHz, takže bez rušení, téměř bez omezení dosahu. Dosah to má třeba nějakých 100 metrů. Já jsem s tím zkoušel hodněkrát lítat tak jako na hranici těch 100 metrů a není to moc dobrý, protože pak už ten model téměř nevidíte, takže bohatě vám bude stačit lítat do 20-30 metrů, víc nebudete potřebovat. Je tam nabíječka. Jde nabíjet i z vysílačky, ale samozřejmě v balení máte nabíječku z USBčka. Takže můžete tam nabíjet z USB, z počítače, z televizí, teďka to mají ty USB zdroje, z nějakých nabíječek na mobily, teďka mají redukce. Jakýkoliv USBčko byste najdete, tak tam by to mělo fungovat. Proud je standardní. Náhradní vrtulky, hlavní vrtulka a ocasní vrtulka náhradní tam je. Takže super. A tady, co je ohromný plus, teďka se tam nedostanu, co je ohromný plus, dostáváte v balení dvě baterky, z nich každá lítá asi 8 minut. Ty dvě baterky je málo. Takže když tak si
můžete zrovna dokoupit nový, nebo si je určitě dokoupíte časem, ale stojí to za to koupit si náhradní. Tak, takže máte 2x8 minut letu. Když dolítáte jednu baterii, vyndáte ji, dáte do nabíječky, dáte nabíjet a lítáte dál, což je úplně báječné. Je to velice jednoduché, jak tam dát tu baterii, takhle jednodušeji tam zasunete. A už to poletí za chvíli. Tak, ale ještě ať to dokončím, zbalení ještě navíc. Návod český i anglický. Český je důležitý, protože si tam můžete přečíst, jak se naučit lítat s vrtulníkem. Nebudu vám nalhávat, jde o trošku náročnější model. V podstatě jednorotorový modely jsou o něco náročnější než dvourotorový. S tím počítejte. Ještě to je pořád jednodušší než akrobatický model, jo? Zase to je, dá se to rozdělit do tří částí. Dvourotory, jednorotory a akrobaty. Dvourotory jsou úplně pomalinký, jednoduchý pro začátečníky. Jednorotory jsou jakoby už, dejme tomu, buď pro mírně pokročilý, anebo pro trpělivý začátečníky. A akrobatický modely se v podstatě bez nějakých zkušeností nedá se s nima naučit. Jo, chce to opravdu projít si takovým nějakým modelem, otloukánkem. Ze zkušeností jsem na výstavách už naučil s tím lítat i 4-5 letý děti, jako myslím, že 5 lety asi, tak nechci to přehánět, ale dá se to, jenom chce dodržovat nějaký postupy a neuspěchat to. Tak, model je 4kanálový, to znamená, že umí letět nahoru dolů, dopředu dozadu, točit se kolem svoje osy a 4. kanál je let do boku. Mnohem líp si s ním zamanévrujete v menším prostoru, pěkně si můžete prolítat opěradlem židle, prolítat si prostě všelijaký, si dělat překážky a zkoušet si s tím lítat. Opravdu je to, ten 4. kanál je velice, velice užitečný. Jo, takže to je na tom dobrý. Zase oproti nějakým základním modelům dvourotorovým má i proporcionální ovládání v tom směru, že můžete letět dopředu pomalinku anebo rychleji. Můžete si tu rychlost volit, když to základní modely umějí letět jenom jednou rychlost. Takže to je plus. Vysílačka. Přemýšlím, co bych vám o ní řekl. Najdete většinu věcí v návodu, jenom tak, co je takového důležitého. Model jde nastavovat do několika rychlostních módů. Základně na vysílačce jde přepínat tady to tlačítko, jde přepínat pomalý a rychlý. Jo? Pak ještě v návodu to najdete způsob, jak si model přepnete do pomalejšího módu manuálně a nebo do rychlejšího. Standardně je nastavený do rychlejšího módu, takže když si ho koupíte, tak si můžete projít manuál, když vám to bude moc rychlý, předsvakáte dvě táhla a máte z něj pomalejší takovýho beránka. Tak, to je tak asi vše o vysílačce. A o modelu ještě bych chtěl teda ukázat, já s něma nerad bouchám takhle, ale můžu vám jenom prostě slíbit, že opravdu ten model je téměř nezničitelný. Jo, je to všechno z takovýchhle pružných materiálů, jo, můžete s tím bouchat, ohýbat to, je to prostě opravdu ohromně ohebný. Jo. I přesto ale platí, a to říkám vždycky a o všech modelech, když už víte, že se vybouráte, radši uberte plyn a spadněte na zem, než abyste s tím mlátili a mlátili a mlátili, nebo abyste s roztočeným rotorem mlátili o zem, to vždycky ten model trpí nejvíc. Když prostě spadnete s vypnutým motorem, model se zasekne a nic se nestane. Tak, teďka teda
zapne vysílačku, ukážu vám, jak to funguje, zapnu model, on nám takhle bliká a pak, když se rozsvítí, tak je spárovaný. Tak, tak, teďka to vrzlo, vrzli nám serva, že už je spárovaný a teďka si to můžeme vyzkoušet na pravé páce, že nám pěkně pomocí serv ovládá táhle. Tak, to ještě můžu zmínit, že oproti zase jednodušším základnějším modelům je tam už ovládaná přímo rotorový list. Rotorové listy jsou ovládány, kdežto u základních modelů je ovládání děláno zadní vrtulkou. Ale to do toho nebudu zabíhat. Takže, předvedu vám, jak to lítá. Nejradši startu z ruky. U jednorotorových modelů je to ještě znatelnější přízemní efekt, že když startujete ze země, model, nebuďte z toho překvapení, model se vám tak jako naklání na stranu a uklouzává po zemi. To je prostě normální, tak to je u všech modelů. Je mnohem jednodušší startovat z ruky. A nebo když startujete ze země, tak trošku skokově, vystartujete rychle ze země, vzlítnete do nějaké metrové výšky a už ten přízemní efekt není a lítá vám to stabilně. Ale já to vám to převedu takhle. Tak. První věc, co se musíte při létání naučit, se držet plyn. Nic jiného nedělejte, držte plyn. Když vám jako uteče, vemte model, vemte si ho zpátky a naučte se regulovat výšku plynu. Pokud tohle to zvládnete, máte vystaráno. Pak už můžete stáhnout na pravou páku a učit se s tím trošičku poletovat v prostoru. Když zvládnete i tohleto a zároveň, tak můžete pokročit v třetí fázi a to je otočit se proti sobě. To už je opravdu náročný, protože to ani neumím já pořádně, jo, pořád ještě. Protože máte zrcadlové ovládání a jde to dost špatně. Ale naučíte se to a užijete se s tím spoustu zábavy. Tak. Tak, jsem se s tím vyboural a to je to, co budete dělat pořád znovu startovat. Opravdu, snese to opravdu hrozně moc. Tak. Mám teď nastavený ten... Uřízlo hlavu, ale nic se nestalo. Tak, mám teďka nastavený ten pomalej mod a vidíte, jak to lítá pěkně. Pomalej mod letovej a už to tím dá pěkně zabodnout. Já to tady všechno rozbiju. Pěkně se s tím dá zabodnout. A no já moc nevím, co bych vám ani předvedl, prostě lítá to báječně. Můžu si tady zkusit prolítnout. Nevadí. Nebudu vám předvádět blbosti, prostě lítá báječně. A blbosti si dělejte s ním doma vy. Jenom aby ještě předvedete rychlej mod, ono se s ním lítá dost špatně. Ale rychlej mod je tak rychlej, že se s ním lítá opravdu. Takže jsem vám krásně předvedl během dvou minut. Můžete udělat spoustu bouraček. A nakupujte na moje RC a kupte si V911, protože je fakt bombová. Uvidíte. Tak jo, ale...